Milí sousedé, dnes vás zdravím od polikliniky Šustova na Praze 11, kde máme další akci pro občany. Máme tady snídani, něco sladkého, kafe. Už minulý týden jsem vám říkal, že takových akcí bude celá řada po Praze. Dneska tady diskutujeme samozřejmě primárně s mými sousedy z Prahy 11. Dozvídám se spoustu věcí, co samozřejmě vím o tom, že byla zrušena zastávka na Rostylech, autobusová špatně, je tady problém s parkováním, v Šustovce poliklinice bývá dost plno na odběry a tak dále. Těch podnětů je celá řada. Já jsem do toho rád, že se zapisuju. Rozdáváme můj knihu o bydlení a dneska tady máme nově i křížovkový speciál Jižní město žije o poukázky v Lidlu. Je o to velký zájem. Budeme rozdávat dále. Dostanete snad výtisky do schránky, pokud Česká pošta nesklame. Takže budu moc rád za podporu. Sledujte prosím můj Facebook. Budu tam neustále dávat další a další akce, kde se můžeme vidět. Nejbližší je zítra, to znamená v úterý večer 19 hodin Fixel restaurant Květnou vítězství, kde zvu občany na pivo. Tam bude prostor pro to opravdu debatovat o čemkoliv. Od 19 hodin Fixel restaurant Květnou vítězství. Budu se těšit. Pište mi připomínky, komentáře a zase na viděnou. Thank you.